Přeju vám všem dobrý večer. Dneska jsme na konci té naší série. Mluvili jsme o tom v prvním kole, jestli v genech je ukryto naše stárnutí. Minule jsme mluvili o tom, jak to vypadá z hlediska našeho zdraví nebo naopak nemocí, co je ukryto v genech, co můžeme ovlivnit my. No a dneska vlastně nás čeká taková závěrečná oblast, která je nemíň prozkoumaná. Jo, řada těch otázek bude naprosto otevřených a nikdo vám na ně nemůže dát definitivní odpověď. Nicméně je to téma velmi zajímavé a v současné době velice horké, především v tom, že vlastně lidé říkají, já za to nemůžu, já to mám v genech. Slyšeli jste už tuhle odpověď? Kdo z vás jako dítě byl hrozně neposedný, vytahoval všechny šuplata, všechno zotvíral, všechno prozkoumal? Kdo z vás byl opak dítě? Můj syn má přítelkyně a ta říkala, mě rodiče posadili na nočník a dali mi pomeranč a 3 hodiny jsem tam seděl a ani jsem se nehnul. Kdo z vás byl takové dítě? Stačil jeden pomeranč a nočník a všechno bylo v pořádku. Další otázka, která s naším tématem souvisí, je, kdo z vás se jako dítě bál cizích lidí? Kdo jste měl obavy z cizích lidí? Kdo jste naopak s velkou radostí se vrhal na každou návštěvu a byli jste rádi, že lidi přijdou a že to je úžasné a že to je skvělé? No, a komu z vás tenhle pocit stydlivosti zůstal na pořád? Kde jsou lidé, kteří vlastně s tím začnou v dětství a zjišťují, že bez ohledu na výchovu, bez ohledu na okolnosti, to pořád zůstává. A naopak jsou lidi otevření, kteří se nebojí nových lidí. A tohle všechno budeme dneska hodnotit a budeme se dívat, co je napsáno v genech a co je vliv okolností, výchovy, prostředí, v kterém žijeme. Tohle budou tady dnes naše dnešní otevřené otázky. My jsme mluvili už minulých večerech v tom, že vlastně ten výzkum kolem dědičnosti začal někdy v roce 51, ale od roku 2002 máme vyřešen ten problém, byl rozluštěn genetický kód člověka. My známe všech zhruba těch 3 miliardy párů vází. Jediné, co nevíme, co vlastně přesně znamenají. Jo? A to je problém. My sice známe sekvenci, která je v našem genomu, ale nevíme přesně, co to znamená. A nevíme přesně, co to znamená pro délku našeho života, co to znamená pro to, jak budeme nebo nebudeme nemocní. To jsou otázky, které jsme řešili v minulých 2 večerech. No a teď to největší téma, jak to ovlivňuje to, co je v těch písmenech nukleobází, 4 písmena, jak to ovlivňuje vlastně naše projevy naší osobnosti. Je o tom velká diskuze, objevují se dokonce hlasy, že končí psychologie, protože všechno je napsáno v genech, už vlastně není potřeba nad tím dál bádat psychologové a pan profesor Křivohlavý to můžou zavřít, protože přijdou ke slovu genetici a ty nám všechno vysvětlí. Ten optimismus ale zřejmě nebude tak úplně na místě, protože my zhruba z toho našeho genomu rozumíme jenom 10%, co znamená. Všechno ostatní je vlastně otevřená otázka. Jo? Čili ta věc, ta zkratka lidský genom, ten projekt je velice, velice zajímavý. Ukázalo se, že skutečně některé geny, které žel zdědíme pomoci, můžou způsobit závažné onemocnění. Takové geny už jsou dneska známy. U většiny ovšem vlastností a projevů ta informace není v jedné části toho úseku, je v mnoha částech. Když jsem mluvil nedávno s jedním naším předním genetikem, s kterým jsem se potkal na letišti, tak říkal, že to není to, že by to bylo v jedné části nebo v několika částech, ale že ty několik částí té informace spolupracují a výsledek je vlastně, že taková určitá síť dává nakonec význam té vlastnosti. No a začneme průzkumem veřejného mínění. Víte, že dneska to funguje tak, že většina má pravdu. My z historie víme, že většinou naopak většina pravdu nemá. Tak jsem se podíval, co si lidé o tom myslí. Možná si můžeme udělat průzkumy tady.
Kdo z vás si myslí, že většina našeho chování závisí na genech? Kdo z vás si myslí, že většina našeho chování závisí na prostředí a na výchově, kterou jsme dostali? A kdo z vás si myslí, že to někde tak uprostřed? Jo, víte, ta nedávná doba byla o tom, že lidé nám říkali, všechno vlastně závisí na genech. To, že jsem vzteklou, já za to nemůžu. To ukážeme si za chvíli pochody v mozku. Jsem vzteklou, s tím nic nenadělal. Znáte tuhle větu? Díval jsem se nedávno na internet a tady se objevil zajímavou větu pro naše dnešní téma. Všichni jsme zajatci vlastní DNA. Jo, čili jsou lidé, dneska na té části spektra je řada lidí, kteří říkají prakticky ze 100% to, jak dlouho budu žít, to, jaké nemoci budu mít a to, jak se projevu, závisí na mých genech a s tím já vlastně nic neudělám. To je na jedné části spektra. Díval jsem se, co na to odpověděli. Nemám čas většinou sledovat diskuze pod tím článkem. Víte, že pak lidé se spolu hádají, máte k jednomu článku 5000 odpovědí. Většinou už vůbec nesouvisí s tím článkem. A nakonec se mi líbila odpověď jednoho čtenáře, který říkal, svět neřídí geny, ale mafie. No, takže my oscilujeme mezi těmito dvěma póly, kdo vlastně řídí svět. A dneska přejdeme tedy trošku už vážněji se podíváme, existuje řada genetiků, kteří se zabývají právě výzkumem genů, které souvisí s lidskými vlastnostmi. A v řadě publikací jsem našel, že vlastně za 60% mohou geny. To, jaký jsme, jestli jsme stydliví, nebo naopak otevření, jestli nemáme problém s hněvem, nebo jestli naopak máme problémy s nějakými závislostmi. Jo, najdete články, které vám přímo budou říkat, jsou lidé, kteří jsou předurčeni k tomu, aby měli nějakou závislost. Buď to na alkoholu, na drogách, na všem možné, na čem lidé mohou být závislí. Ta otázka je dneska velice, velice horká a souvisí tedy s naším dnešním tématem osobnosti. Genetici se shodují na tom a i psychologové, že osobnost je něco, co se formuje a vyvíjí během života, záleží na tom, co tedy dostaneme od rodičů, jaké geny, ale samozřejmě záleží na tom, jaké jsme měli rodinné prostředí, v jaké partě jsme vyrostli, jestli jsme po škole hezky šli domů, nebo jestli jsme byli v nějakém pouličním gengu. Tohle všechno vlastně pak dotváří a rozvíjí osobnost toho člověka. Čili biologové, když mluví o struktuře osobnosti, pak samozřejmě hodnotí postavu, výšku, barvu očí, váhu, fyzickou kondici. A už jsme si minule říkali, že řada těchto vlastností, to jestli budeme mít modré nebo hnědé oči, je naprosto genetická závislost. My nemůžeme ovlivnit barvu našich očí, nemůžeme ovlivnit, jestli máme nohy 2,40 nebo 5,40, jak vysoko vyrosteme. Tohle všechno je v našich genech. My nemáme žádnou možnost do toho zasáhnout. Myslím si, že Bible tomu dobře rozumí a říká, co pak můžete ovlivnit počet vašich vlasů na hlavě. I tohle všechno je genetická závislost. Některý lidé, vzpomínám si na svého strýce, ten zemřel, asi už mu bylo téměř 90, měl husté bílé vlasy. Ani nejmenší náznak koutu, pleše. Prostě geneticky byl na tom dobře, neměl žádné problémy s padáním vlasů. Pak samozřejmě geny ovlivňují i náš temperament, naše schopnosti. Dneska psychologové mluví ne o jedné inteligenci nebo o dvou, ale asi o 10 druhách inteligence. Když to zpřesňují, mluví o tom inteligence, třeba hraní na hudební nástroj, učení se řečí, emotivní inteligence, taková ta běžná, logická inteligence. A samozřejmě pak naše osobnost také závisí na tom, jaké je naše sociální chování, jak jsme schopni se začlenit do té společnosti. Čili čím je tvořena naše osobnost? My jsme dostali polovinu dědičné informace od matky, polovinu od otce,
Už jsme mluvili o tom, že zárodečná buňka má polovinu té informace, takže vajíčko nese polovinu, spermie nese druhou polovinu a výsledek je naprosto unikátní kombinace, která tvoří základ vlastně nového člověka. Tohle všechno je v genech. Tady už je o to, co jsme mluvili, ti, kteří jsou velmi stydliví a zůstávají tímto až do dospělosti. Objevil jsem tady celou řadu informací. Otázka je, jestli tohle lze překonat. Četl jsem o ženě, která nazývají Alexandra, která při všech společenských akcích strašně trpěla. A bylo to z toho důvodu, že ona už jako malá dívka byla velice stydlivá, vyrostla ve velice stydlivou ženu, i ve škole byla nejraději sama, také seděla sama, ale pak přišla do zaměstnání, kde byla nucena stýkat se s lidmi. A to jí pomohlo, že ten svůj značný stres překonala. Nakonec, když ji šéf pochválil a pozbuzoval ji, tak vlastně nakonec se zbavila té své stydlivosti, začalo se jí dařit a dokonce ty společenské akce, kterými se dříve vyhýbala, tak začala vyhledávat. No, čili to ukazuje, že v genech sice něco je, ale že to není naprosto nezměněný obraz, že s tím něco můžeme dělat zrovna tak, jako minule jsme mluvili o tom, že naše výživa značně může ovlivnit to, jestli se ty špatné geny, které jsme zdědili, projeví nebo neprojeví. Jsou lidé, kteří mají sklony ke smutku, melancholice. A zjistilo se, že melancholik, který vyhraje 1 000 000 v loterii, je za půl roku stejným melancholikem, jako byl. Veškeré úspěchy, které má, se mu vytratí a nakonec je to stejný melancholik bez ohledu na to, co se mu podařilo. Jo? Čili ta informace v těch genech je vlastně možná mnohem důležitější než nějaký úspěch, který se mu zrovna podařil. Čili když mluvíme o osobnosti, tak osobnost tvoří temperament a charakter. To je dohromady to, z čeho se skládá naše osobnost. Tyhle ty dvě centra jsou umístěny v odlišných částech mozku a my se dneska vlastně budeme zabývat temperamentem, kde je ukryt a také, jak se tvoří charakter. Docela zajímavá je otázka sebevědomí. Zdá se, že i to je svým způsobem zapsáno v genech. Nedávný výzkum ukázal, že jsou lidé takzvaní lidé 25. Ty patří do těch 25% lidí, které jsou v naší populaci, kteří přicházejí na svět s postojem, promiňte, že jsem se narodil, já se velice omlouvám, budu sedět v koutě, vůbec si mě nevšímejte, já tady vlastně nejsem a omlouvám se, že jsem vás jakýmkoliv způsobem vyrušil. Tohle jsou lidé, kterým se říká lidé 25. Naopak 75% lidí přichází na svět s postojem, jsem tady a teď se musí všechno kolem mě točit a já vám ukážu. Znáte děti žvouny, kteří pokud nedostanou, co si přejí, nepřestanou křičet. A tohle všechno vlastně se pak projevuje později v osobnosti. A všichni rodiče, kteří máte dvě děti, tak jste si jistě všimli toho, že vy ty děti vychováváte stejným způsobem. A můžete jim dávat stejnou péči, ty děti budou úplně odlišné. Přestože jsou geneticky, oni nejsou geneticky totožní a my pak budeme mluvit o rozdílu mezi jednovaječnými dvojčaty a sourozenci, nebo tady dvojvaječnými dvojčaty. To jsou vlastně velice zajímavé studie, které řeší tenhle ten problém. Ale všichni skoro máme zkušenost s tím, že máme dvě děti, vyrostly ve stejném prostředí, dostali stejnou péči a jsou to naprosto dvě odlišné osobnosti. Čili určitě existuje něco jako vrozený temperament, který má biologický základ, a pak existuje charakter, který se vytváří vlastně v tom, když interagujeme s vnějším světem. Jo? Čili temperament vyznačuje to, jak silné bude naše citové prožívání. My se rodíme s určitým temperamentem a pak vlastně záleží na tom, jak se to bude projevovat dál.
Ta naše informace, my jsme si říkali už minule, že tak všichni, jak tu dneska jsme, tak se lišíme pouze v 0,1% té informace. Teď, co to znamená? Jo, když dáme jednoduché matematické cvičení, máme 3 miliardy párů bazí, 0,1% znamená, že se lišíme zhruba ve 3 milionech párů bazí. Což je jenom 0,1%, a všimněte si, že tohle množství naprosto stačí k tomu, abychom my, jak tady sedíme, byli naprosto odlišní. Tehle 0,1% stačí k tomu, aby někdo byl Albert Einstein, někdo naopak Schwarzenegger, někdo Matka Teresa a tak dále. Jo, mohli bychom jmenovat různé typy lidí, čili 99,9% naší DNA, tak jak tu sedíme, je naprosto shodný. To je společné pro nás jako lidský druh. Ale 0,1% vytváří naprosto dostatečný rozdíl a pokud máme smůlu, tak někde v těch genech, které jsou zmutované, může být právě informace pro nějakou nemoc. Víte, že některá závažná onemocnění, zvláště tam, kde zdědíme stejně poskožený gen od otce i od matky, může znamenat závažný zdravotní problém. Čili teď je otázka, jestli někdo je předurčen svými geny, aby se stal Jack Rozparovač, aby se stal nějaký seriálový vrah, nebo aby to byl genius. Jo, ta falešná představa, kterou občas čteme, je o tom, že jeden jediný gen určuje nějakou vlastnost. Ukazuje se, že to zdaleka tak není, že speciálně u těch vlastností osobnostních je to vlastně celá velká informace. Osobnost, který člověka určuje, jací jsme, jak se chováme, osobnost člověka a naše geny ovlivňují náš vztah k jídlu, jestli budeme jídlo milovat, nebo jestli nás bude nudit, jestli budeme holdovat nějakým závislostem, jestli budeme průbojní nebo střídliví. Má to samozřejmě také vliv na to, jak prožíváme stres. Nedávno jsem četl o dvojici bratrů, kteří od sebe byli nerozeznání. Nebyly to teda jednovaječná dvojčata. A to, co bylo šokující pro rodiče, jak naprosto odlišní, byli chlapečkové, kteří stejně vypadali, byli stejně oblíkáni. Z jednoho z nich se stal burzovní makléř, žil samozřejmě v New Yorku, co nejblíže burzy. Byl to člověk, který byl v poklusu a v pohybu 24 hodin denně. I během víkendu vyhledával párty, kamarády. Pondělí ráno se nemohl dočkat do práce, až se zavolal svým klientům, aby si koupili tyhle a tyhle akcie. No a psychologové hledali jeho bratra. Jeho bratr se odstěhoval do malého městečka někde na východním pobřeží. Pracoval jako knihovník. Jeho největším přáním bylo si sednout v klidu doma, nejlépe s nikým nepovídat i na návštěvy a chodil s takovou určitou nechutí, zatímco jeho bratr neustále musel být někým obklopen. Ten jeden z bratrů řídil auto šíleně rychle, ten druhý jezdil velice pomalu. Jo, takhle vlastně psychologové, když analyzovali tyhle dva bratry, tak zjistili, že přesto, že měli stejné rodiče, vypadali velmi podobně, tak každý z nich se projevoval vlastně úplně jinak. V genech samozřejmě, a to nás nějak překvapí, je i informace o našem pohlaví, o našem biologickém vývoji. A tady jsem četl zajímavý příběh dvou krásných zdravých chlapečů. A ta zpráva říká, když jim bylo 8 měsíců, tak jeden z chlapců se podrobil chirurgickému zákroku a stalo se něco neuvěřitelného. Ten chirurg asi si musel před práci nahnout svou práci z packy a odřízl chlapci penis. Říká ta vědecká zpráva. No a lékaři přesvědčili rodiče, že pro chlapce nebude dobré, aby vyrůstal jako eunuch, že by pro něj bylo mnohem méně traumatizující, kdyby vlastně z něj udělali děvče. Takže nastala několik operací a z chlapce se stalo děvčátko. Už mu neříkali Jan, ale říkali mu Jana.
Bylo to v roce 1973, kdy byl publikován článek, jak vlastně došlo k průkopnické operaci a změně Jana na Janu a že vlastně pomocí spolupráce rodičů a chirurgů se podařilo udělat z chlapce dívku a jak to skvěle funguje. To byla zpráva z roku 1973. Pak ovšem někteří šťouraví vědci se podívali na tu Janu o 20 let později a zjistili, že ta původní zpráva zdaleka nebyla tak optimistická, tak úžasná, protože se zjistilo, že ta Jana byla velmi nešťastná holčička, roztrhala svoje šaty, stále trvala na tom, že bude čůrat ve stoje. Matka jí vysvětlovala, že se musí líčit, ale ona napodobovala svého otce, který si holil fousy. A ostatní dívky také cítily, že je něco v pořádku, nazývali ji gorilou, nechtěli si s ní hrát. Rodiče to před ní skrývali, to, čím prošla. Později dávali estrogen, aby jí narostly prsa a projevovala znaky ženskosti. Ovšem, když jí bylo kolem 15 let, začala mít deprese. Chtěla dokonce spáchat sebevraždu, hrála si raději s chlapci baseball, když se nějaký chlapec z ní chtěl líbat, tak se úplně otřásla. Tehdy, asi kolem 16 let, jí rodiče tedy prozradili, v čem je problém. A ona se na ně zlobila a říkala, konečně mi to začíná dávat smysl, teď jsem konečně porozuměla, kým jsem. Nechala si odstranit ňadra, mužské hormony vystřídal ženské, ona značením přijala svou identitu, koupil ve věku 22 let nákladák, oženil se nyní zpátky Jan, adoptoval děti své manželky a konečně byl zase zpátky tím, kým chtěl být. Tak vidíte, jedna nepovedená operace a zdálo se, že všechno se zvládne, bylo to úplně jinak. Ta otázka, aby byla dobře zodpovědena, tak se vlastně musí týkat hlavně jednovaječných dvojčat. To je základní studijní materiál. Jednovaječná dvojčata je poměrně vzácný jev, ale jsou to děti, které se vlastně narodí s naprosto stejnou genetickou informací. No a tohle to je velice zajímavý materiál pro genetiky, kteří studují vliv chování, je to úplně základní věc. Problém je v tom, že většina ta dvojčata jednovaječná žijí stejně ve stejném prostředí, na stejném místě. Proto je velmi obtížné studovat vliv prostředí na ně. Ale přece jenom se našlo několik takových dvojic. Byla popsána dvojice bratrů jednovaječných dvojčat, kteří byli od narození odděleni. Žili na úplně jiné části zeměkoule a novinářům se podařilo, když jim obou bylo 39, aby je zase dostali na jedno místo. Víte, co zjistili? Že tahle dvojčata, která se díky válečným událostem vlastně neviděla, od narození, čili skoro 40 let, tak oba dva měřili 180 cm, vážili 80 kg a byli si natolik podobní, že je vůbec nešlo rozeznat. Ta fyzická podoba se dala očekávat, ale teprve, když si s nimi psychologové povídali, tak zjistili zvláštní okolnosti. Oba byli dvakrát ženatí, oba dva měli v současnosti ženu, která se jmenovala Linda. Jeden měl syna Jamesa Elena, druhý měl syna Jamesa Elena. Oba dva, když byli malí, tak měli psa černé barvy. Byl jim 39, byli od sebe odděleni 39 let, ale byli naprosto stejní. Oba dva kouřili stejný typ cigaret a pili stejné pivo Miller Lite. Tak tahle okolnost by nám signalizovala, že vlastně všechno je v genech. Pokud to můžeme porovnat, tady máme dva lidi, kteří mají naprosto stejnou genetickou výbavu a se chovají se naprosto stejně.
A zdá se z těchto výzkumů, že vlastně genetika to vyhrává nad výchovou. Že stejně výchovou nemůžeme mnoho ovlivnit. To je jeden pohled. Druhý pohled říká, že přece tak špatné to zase není. Nicméně další studie, kterou jsem si našel, byla o dvou holčičkách, které byly během druhé světové války v New Yorku, také to byly jednovaječné dvojčata, měly shodné geny a byly adoptovány dvěma různými rodinami. Obě se dostaly do newyorských židovských rodin. Jedna ta matka byla zakomplexovaná, velice obézní, na tu hezkou blondětou holčičku žárlila. Ta druhá se dostala do skvělé, velice dobře situované rodiny. A my bychom řekli, jedna žila v takovém negativním prostředí, druhá v pozitivním. A víte, co zjistili psychologové někdy kolem roku 70? Při dlouho po válce. Že obě dvě ty holčičky jsou naprosto stejně protivné a nemožné. Obě byly naprosto nesnesitelné, bez ohledu na to, že jedna vyrostla s matkou, která v podstatě na ní žádlila, šikanovala jí, byla na ní nepřijímá, když to ta druhá vyrostla jako miláček rodiny, opečovaná, oprašovaná, a stejně nakonec z ní byla protivná ženská. Tenhle výzkum by tedy naznačoval, že všechno je v genech, že s tím vlastně nemůžeme mnoho udělat. Naštěstí existují studie, které ukazují, že řadu věcí můžeme ovlivnit. Vzpomínám si Libuška, myslím, dávno vyprávila, to je zajímavý příběh i z našeho prostředí, kdy náš společný známý měl děda ryšavého, to byl takový podsaditý moravský sedlák, který měl rád dobré jídlo geneticky. Rozhodně to nebyl žádný štíhlík, tuším, že vážil tak 120 kilo. A on měl jednovaječné dvojče, které vyrostlo na úplně druhém konci světa, někde v Jižní Americe. A ti lidé se také, vlastně ty dva bráchové, se také skoro neviděli. Někdy ještě za totáče, kdy bylo populární posílat ze západního světa oblečení chudým do České republiky, tak ten brácha z Ameriky poslal oblečení, ať to tady Metoděj z Jižní Moravy někomu rozdá. Víte, co udělal Metoděj? Nic nerozdal, protože všechny ty obleky mu naprosto perfektně sedly. Nikdy toho svého bráchu neviděl. Přesně, to sedlo nebylo potřeba nic rozdávat. Jo, čili v genech je opravdu hodně. Otázka je, jestli v genech je také napsáno to, jakou roli hrajeme. Říká se, že každý z nás hraje jednu ze tří rolí. Buď to hrajeme v roli v životě roli oběti, nebo roli zachránce, nebo roli tyrana. Psychologové říkají, že každý z nás hraje jednu z těchto rolí. Můžete si sami promyslet, kterou roli hrajete. Ideální manželství je, když se sejde oběť a zachránce. Oběť s tyranem taky poměrně dobře vyjde. Problém je, když se setká v manželství zachránce s tyranem. Takže tyran vůbec netouží potom, aby byl zachraňován. My celkem si dovedeme představit, i jaká zaměstnání zachránci obvykle bývají: učitelé, lékaři, fyzioterapeuti. Dovedeme si představit, že tyrany jsou většinou lidé, kteří se zabývají manažerskými posty, politici. No a také si dovedeme představit, jaké zaměstnání si vybírají oběti. Ta otázka je, jestli je tohle naprogramované, jestli skutečně v našich genech, v tom hardwareu DNA je ukryto, jakou roli budeme hrát, nebo jestli je to otázka softwaru, či jakým způsobem se ta informace manifestuje, jakým způsobem se přenáší, či je to zase dnešní naše základní téma, genetika versus výchova. To, co je podstatné, že rodiče nám samozřejmě nedávají jenom genetickou informaci, ale vytváří nám
také prostředí, kde se naše osobnost rozvíjí, kde se rozvíjí náš temperament, naše emoce, citlivost na podněty. Naštěstí lidská psychika je určena celou řadu genů, které vzájemně spolupracují. Jsou to geny takzvaného malého účinku a ty nakonec dávají tedy kombinace těchto genů vede vlastně ke vzniku té osobnosti. Říká se, že naši osobnost ve smyslu psychiky ovlivňuje asi 500 genů. A nejvíce se tedy studují na těch jednovaječných dvojčatech. To, co bylo zajímavé, že zjistili, že samozřejmě to není jenom v genech, protože zjistili, že i u jednovaječných dvojčat, pokud na ně rodiče velice mluví a neustále s nimi komunikují, že se výrazně díky vnímání zvuku rozvíjí dovednost učit se pak cizí jazyky. Dokonce se tvrdí, že tahle dovednost se vytváří v prvním roce života. My se v prvním roce života učíme reagovat na podněty a pokud se to naučíme a dobře vnímáme ty podněty, máme dokonalý nástroj pro to, abychom později mluvili celou řadou jazyků. Takže víte, že jsou lidé, kteří se naučí cizí řeč za chvíli. Jsou lidé jako já, kteří se nenaučí pořádně cizí jazyk, ani kdyby v té zemi žili, kdo ví, jak dlouho. Jo? Tohle všechno vlastně se odehrává už ve velmi raném věku. Dostáváme se znovu k tomu rozdílu v těch 3 milionech nukleobází, páru bazí, které dělají rozdíl mezi námi. Pak je otázka, jak tedy to ovlivňuje socializace, výchova, individualizace. Ta stará představa byla o tom, že vlastně člověk je určován prostředím, kde žije. Dneska už víme, že to tak není. Jo, na těch jednovaječných dvojčatech se jednoznačně ukázalo, že vy můžete a v té bohaté židovské rodině v New Yorku ta holčička byla oprašovaná, matka ji milovala, byla to krásná blondětá holčička. Stejně z ní vyrostl zakomplexovaný nepříjemný člověk. Čili nicméně to genetické vysvětlování neznamená to, že my nakonec vlastně bychom měli dojít k rezignaci a řekli si, stejně ze sebou nemůžeme nic dělat, jsem cholerik, jsem agresivní a jsem proto, že to mám v genech. Dneska je to velice populární postoj. Genetika špatného chování je dneska velký trend. Můžete se často setkat vlastně s případy, kdy jsou lidé, kteří spáchají velice hrozné činy nebo se chovají velmi destruktivně. Je popsána celá řada případů. Můžete se podívat třeba do knihy doktora Koukolíka Spoura deprivantů. Tam popisuje celou řadu případů, kdy mladý člověk, který třeba vyrostl ve skvělém prostředí, přesto zastřelil 13 učitelů, 2 spolužáky. Nedávno jsem našel, bylo to z listopadu minulého roku, kdy italský soud v Terstu přihlédl k DNA pachatele a zmírnil mu trest za vraždu, protože v jeho genech objevil gen zla. Tak co říkáte tomuhle vysvětli? Ten vrah za to nemůže, protože měl v sobě gen zla a on s tím vlastně nemohl nic dělat. Naštěstí je to první případ v Evropě. Co jsem se díval, tak bylo asi 200 podobných soudních sporů a většinou to ti obhájci, právníci toho vraha prohráli, že soud nebral do úvahy to, že mají v sobě gen zla. Nicméně v současnosti je jasné, že chemie mozku výrazně rozhoduje třeba o agresivitě. Jo, záleží na hladině těch neurotransmiterů, záleží také na tom, jak dobře jsou vybaveny ty receptory. A jsou lidé, kteří mají tak vysokou hladinu těch neurotransmiterů, že často vlastně ztrácí kontrolu nad svým chováním. Zjistilo se, že jsou lidé, kteří přímo vyhledávají nové. Jo? Jsou to, vy je snadno poznáte, jsou to lidé, kteří se věnují horolezectví, surfování, parašutismu. Ukázalo se, že vlastně všechny tyhle ty záliby souvisí s tím, co psychologové nazývají touha po novém. A ukázalo se, že vlastně tyhle lidé, kteří milují bungee jumping, také rychle řídí auto, obvykle mají vysokou hladinu neurotransmiterů v mozku.
Jsou to lidé, kteří hrozně nudí nějaké zaměstnání, kde by se pořád opakovalo to samé. Pokud se dívají na nějaké obrazy, musí to být velice asymetrický obraz, jinak se jim nelíbí. A velmi rychle se začnou v životě i v zaměstnání nudit, pokud se něco neděje. To jsou lidé, o kterých se tvrdí, že jsou geneticky předurčeni k tomu, aby stále vyhledávali něco nového. Oni takhle testovali nedávno americké vojáky, oni jim nabídli, aby se zúčastnili nočního, poměrně riskantního bojového cvičení. Našli řadu vojáků, kteří se s velkou radostí přihlásili. Bylo to v Afghánistánu na noční cvičení, kde byla velká šance, že talibánci je sestřelí. Byli to lidé, kteří pak psychologové zjistili, že oni na sebe jsou schopni brát riziko. Ti ostatní, co tam zůstali, mají radši pořádek a disciplínu, kteří dobře hlídají na bráně, ale už se jim nechce v noci naskakovat do helikoptéry, kde mohou přijít k různým problémům. Čili to, co je zásadním rysem našeho temperamentu, je právě potřeba vyhledávat nové zkušenosti. Mezi takové lidi určitě patřil Krištof Kolumbus. Psychologové také říkají, že mezi takové lidi patřil John Fitzgerald Kennedy. Jsou to lidé, kteří velmi rádi hledají originalitu, zrušení. Ti lidé většinou žijí naplno, jsou velice spontánní, jsou často velmi impulzivní a často by měli počítat do 10, než se k něčemu rozhodnou. Souvisí to s tím, že o tom vlastně bude přednášky na podzim. Souvisí to s činností mozku, která je samozřejmě geneticky výrazně určena. Mozek je tak složitý orgán, že řada našich informací je mozkem přenášena. Existují vlastně neurotransmitéry, nechce vás zatěžovat chemii, ale existuje, všichni známe dopamin, serotonin, jsou to látky, které vlastně mohou za mozkovou činnost. Já jsem tady vyjmenoval jenom ty nejdůležitější. Docela zajímavá informace je, že řada lidí, nevím, jestli mezi ně patříte, si dá před spaním sklenici mléka. Patříte mezi takové lidi? Dáváte si, aby se vám dobře spalo, sklenici mléka před spaním? Děláte to? Pomáhá to? Někdy pomáhá, ale s medem. S medem? Ten důvod, proč to pomáhá, je, že mléko obsahuje hodně aminokyseliny tryptofánu a tryptofán se mění na serotonin, což je důležitý neurotransmitter našeho mozku. Látka, která ovládá naši náladu, způsobuje takovou relaxaci, sklidnění. A mléko před spáním způsobí tedy to, že my v našem mozku později máme dost vysokou hladinu serotoninu, jsme klidní, spokojeni a usneme. Naopak jsou látky, které nás přivedou k horečné aktivitě a ty rozhodně nechceme generovat těsně před spaním. Čili ta chemie mozku má řadu závažných okolností. My dneska se tomu nemůžeme věnovat do detailu. Bude to náplní podzimních přednášek a je jisté, že v našich genech je velmi mnoho informací pro činnost našeho mozku. Víte, že mozek je nejméně probádaný orgán v našem těle. Nedávno byla konference o mozku v Praze a ten závěr byl takový, že pořád většině věcí vlastně ještě nerozumíme, neumíme. To, co je docela zajímavé, je, jak ovlivňuje naši psychiku vztah k poznání, vztah k úkolům, vztah k lidem. Víte, že jsou lidé, kteří jsou chaotici, naopak jsou lidé velmi systematičtí, pak jsou velcí detailisti, pak máte lidi, kteří se na všechno dívají z takového nadhledu, říká se jim globalisté, pak jsou lidé impulzivní, reflexivní. Ve vztahu k základním úkolům života známe skeptiky nebo nadšence, známe pesimisty a optimisty.
Známe lidi, kterým jde o vnější efekt a naopak lidi, kterým jde o nitro. Tady je docela zajímavá tabulka, která shrnuje životní orientaci a zralost osobnosti. No, je to docela zajímavá studie, která hodně také souvisí s našimi geny. Když se na to podíváme, pokud jsou lidé soustředěni na ideje a jsou destruktivní, tak je obvykle poznáme jako cyniky. Pokud jsou to konzumenti, soustředěni na ideje, jsou to obvykle snobové. Pokud jsou to tvůrčí lidé a soustředí se na ideje, jsou z nich většinou objevitelé. No a to, pokud jsou to lidé, jejich životní orientace především je směřuje k druhým lidem, tak pokud jsou to tvůrcové, tak jsou z nich velmi dobří rádcové. Takové lidi je dobré mít ve svém okolí. No a zajímavé je, když jsou to lidé, kteří jsou orientováni na věci a mají ve své osobnosti destruktivní prvky, tak jsou z nich obvykle vandalové. To jsou ti lidé, kteří vám objíždí auto desetníkem. Pokud mají konzumní přístup k věcem, tak jsou to sběratelé, často sbírají i věci v supermarketu, aniž by zaplatili. No a pokud mají tvůrčí přístup a jsou soustředěni na věci, tak jsou z nich ideální vynálezci. Takže tady vidíte, jak velká škála lidí a osobností existuje a zdá se, že řada těchto priorit je ukryta skutečně hluboko v našich genech, které byly nějakým způsobem rozvinuty a modifikovány také výchovou. Říká se, že nejsnáze lze změnit řeč člověka. Mnohem obtížněji, to známe u svých dětí i sami od sebe, je mnohem obtížnější změnit chování, ale to, co je nejobtížnější, je změnit smýšlení a daleko nejobtížnější je změnit lidské srdce, a Bible o tom často mluví, jak obtížné je změnit lidské srdce. Dneska bychom řekli v tom pohledu moderní psychiky podvědomí. Víte, že 90% našich rozhodnutí jsou podvědomá rozhodnutí. Jo, my reagujeme velmi rychle a většina našich rozhodnutí je podvědomá. Čili to, jak vypadá naše podvědomí, tak vypadají pak naše rozhodnutí. Líbila se mi tento popis. Myslím si, že nám dává také určitou naději, že zdaleka všechno není jen v genech, že pokud jsme se narodili se špatnými geny, že nutně skončíme jako Jack Rozparovač. Tenhle popis ukazuje, že vliv prostředí a výchovy je velice zásadní. Psychologé zjistili, že žije-li člověk v ovzduší kritiky, naučí se odsuzovat druhé, bez ohledu na své geny. Pokud žije člověk v ovzduší nevraživosti, naučí se nenávidět. Pokud žije člověk v ovzduší výsměchu, učí se nejistotě. Pokud zahrnujeme naše děti výčitkami, budou pociťovat vinu. Naopak ten, kdo žije v ovzduší snášenlivosti, se učí být trpělivý. Pokud povzbuzujeme druhé lidi, učí se smělosti. Pokud umíme ocenit druhého člověka, i ten člověk se naučí kladně hodnotit druhé. Pokud dovedeme přímo věci označit a identifikovat, takový člověk se pak naučí být spravedlivý. Pokud cítí doma bezpečí nebo v prostředí, kde žije, naučí se také on důvěřovat druhým. Pokud je uznáván, učí se sebedůvěře. Či ta self-image zdaleka není jenom v našich genech, ale záleží na tom, jak na nás působila naše rodina. Další důležitý faktor jsou naši spolužáci. Víte, že v určitém věku rodiče už vůbec nic neznamenají. A rozhodující vliv na rozvoj osobnosti toho člověka má takzvaná referenční skupina, což jsou jejich spolužáci. Jo, rodiče, pokud je dítěti 15 až 19 let, nejhloupější člověk na světě je rodič, který ničemu nerozumí. A rozhodující vliv na naše potomky mají jejich spolužáci. Naštěstí po 20. roce života se to zase vrací zpátky do normálu. Pokud žije člověk v ovzduší přátelské lásky, učí se být přátelský a vnáší lásku do vztahu druhý.
No a na závěr od velkého básníka Goetheho chci tím říct, že nevěřím tomu, že naše jednání je kompletně zakódováno v genech. My můžeme naším vlivem řadu lidí ovlivnit a Goethe říká, jednáte-li s lidmi podle toho, jak jsou, tak je dostanete je dědol, oni jsou pak čím dál tím horší. Pokud s nimi ovšem jednáte, takový, jak si by mohli být, pak je skutečně zavedete tam, kam je chcete zavést a můžete s nimi udělat velmi pozitivní změnu a to přeju vám jako novou zkušenost. Děkuji za pozornost.